Přátelé, tohle bude velmi speciální video. Na jeho konci vám řeknu, co si jakože není špatný nápad vzít část svých peněz a poslat je někam. Nebudu nařizovat rovnou pošlete je. To bych si fakt netroufal. Ale po několika měsících přemýšlení jsem se rozhodl, že do téhle spolupráce půjdu. Není to žádná charita. Nic proti charitě nemám. Sám na několik posílám. Celá úvodní věta by asi měla znít. Vezměte část svých peněz a pošlete je někam, kde vám vydělají další peníze. Ať makají sami humpalumpové. Začnu ze široka. Mnoho nabídek na spolupráci neodmítám. Rozuměj, většinu přijímám. Není to proto, že bych dělal všechno, ale protože zdaleka tak velká čísla nemám, tedy firmy musí přemýšlet, jak a na koho cílit. Tím pádem, ať jsou to knihy nebo technologie, obvykle jim vyjde, že by mě to mělo bavit a dostávají se ke mně relevantní nabídky. Samozřejmě, pokud hráte influence na spolupráci a máte chipsy nebo slazené nápoje a máte hodně peněz, domluvíme se. Nebo pivo. Jakékoliv. Kromě staropramenu a lobkovice. Čili když mě oslovili s fondy, což je zatímto schrně jako moderní finanční službu, váhal jsem. Pozitivní zpráva je, že fondy vyhodnotilo vás jako lidi, co mají nějaký volný prachy. Už to je sympatické a dobrý začátek. Přesto jsem si nebyl jistý, Jedna věc je vám doporučit knihu, komiks nebo stolní hru. Obvykle dokážu vysvětlit, proč by se vám daná věc měla líbit. A když nebude, no, tak asi nad tím můžete mávnout rukou. Fondy ale po vás chce peníze. S tím, že vám jich později pošle víc. Jde o zhodnocení vašich úspor. Jde o investici. Nechci hned používat Nikyřevo spojení pasivní příjem, ale i to pasivní příjem. Já se musím v celku neskromně pochválit, že jsem v některých věcech poměrně dobrý moderování, psaní, mi to celá jde. Sem tam dokážu vysvětlit polopaticky, jak některé věci fungují. Jasně, má to svoje limity, ale nad celorepublikovým průměrem v těchto kategoriích jsem. V čem jsem opravdu mizerný, je manuální zručnost a jistá finanční gramotnost. Ne, že bych měl dluhy. Hypotéku jsem si vzal na bydlení jako každý druhý, ale že bych nechal svoje prachy vydělávat další prachy, to se mi moc nepovedlo. Jako kousíček bitcoinu mám, ale víš jak. Před pár lety jsem přečetl knihu Bohatý táta, chudý táta. Skvělý příběh, dobře, smyšlený. Ale ta hlavní idea z toho tryská. Jasně, můžete každou korunu vydělat rukama nebo hlavou. Ale mnohem lepší je, když necháte vydělávat peníze svoje peníze. Těch možností je samozřejmě spousta. Můžete začít podnikat, můžete investovat peníze do biznisu někoho jiného. Nebo můžete obchodovat na burze. Mantra současného světa je Jdi do toho, dokážeš to. Já s tím většinou souhlasím, ale asi se shodneme, že tohle jsou poměrně rizikové aktivity a bez většího know-how si můžete natlout s nos. Bez klobouku a bos. Nemám nic proti tomu, aby se člověk spálil okam a pak na ně nesahal, ale existují i jistější postupy. V případě finančnictví je to třeba spořící účet v bance. Je to menší výtlak, ale zase víc safe. Současnou inflaci to nepokraje, ale aspoň něco. Fondy je někde mezi. Je spolehlivé a bezpečné a přitom máte šanci na vyšší zhodnocení. Co se mi jako zakladateli projektu aplikace samozřejmě líbí, že na to potřebujete akorát apku a telefon. A pár minut. A nějaký volný prachy. Stačí pár stovek, tisícovka. Co po vás fondy chce? Poslat peníze, které pak investuje do ETF, neboli Exchange Traded Fund, neboli na burze obchodovatelnými fondy. Tím, že se jedná o celý fond, snižujete riziko, že se něco sesype. Když koupíte akcie jedné firmy, může raketově vyletět. Ale taky může raketově odletět do Víteka. Do prdele, přesně. Konkrétní příklad. Vy můžete koupit akcie Activision Blizzard. Když vydají Call of Duty, půjde to nahoru. Když se nepovede Diablo 4, půjde to dolů. <laughs> to je blbý příklad. Diablo 4 bude skvělý samozřejmě. Doufám tím, že investujete do fondu, je jako kdybyste investovali do herních vývojářů. Někdo z toho pohoří, ale někdo vystřelí a je velká šance, že to celé půjde nahoru. A teď do čeho investovat? A proč do fondy? Tady mě jako kovaného hráče potěšila jistá gamifikace. Vy si vyplníte jednoduchý formulář a program vám spočítá, jaký jste investor. Extrémně odvážný? Ochotný jít na hranici rizika? Nebo naopak konzervativní, co to hraje na jistotu? tak pošlete jednorázově peníze. Po případě každý měsíc. A to je všechno. Můžete to kontrolovat v aplikaci, jak se tomu daří. Trochu nuda. Trochu jo, ale fondy není pro vás, pokud chcete každý den čekovat burzu, jestli vaše vybraná firma šla nahoru nebo dolů. Nebo do bankrotu. Ale zase je bezpečná. Stáhněte, vyzkoušejte, osáhejte si. Přečtěte si příběh té firmy. Nesmírně zajímavý. Já rád hraju s otevřenýma kartama, takže na rovinu. Tyhle spolupráce jsou o tom, kolik lidí přivedu. Když si apku stáhnete a projedete, nic vás to nestojí. Já nic nemám. Společně začneme vydělávat až ve chvíli, kdy uděláte první investici. Takže se podělíme. Já vezmu kus svých a dáme vám. Pokud do toho hodíte liter, dostanete jednorázově 42 korun podle názvu mé knihy. Počkej ty vole, to je strašně málo. Hele, ale zase 420 je strašně moc. Tak, 240. Díl? Dej první litr, dostaneš od tučka 240 vočí. Ideální je samozřejmě posílat pravidelně. Když to neuděláte, nic se neděje. I tak se rád, že jste to dokoukali. Proč? Protože cítím, že zajímat se o to, co bude s mými nebo vašimi penězi, investovat do budoucna, přemýšlet, jak by mohli sami vydělávat, to jsou kroky k vaší lepší budoucnosti. Hm, a tím i nás všech. Čili, jestli si uvažoval nad podobnou investicí, jak mám u sebe vyzkoušet, udělej to hned, jinak o tom budeš, jako já, tři roky přemýšlet. Na rovinu. Kdybych v tomhle byl chytřejší a udělal podobnou investici, když jsem před 20 lety vydělával dobrý prachy jako šéf reaktor Skore a neměl rodinu, mohl jsem mít o jednu malou garzonku v centru víc. Co teď? No, já už to nevrátím, ale vy můžete. Registrujte se přes linku videa nebo v bio. Vyberte si míru rizika, použijte kód tucan for future a jakmile registraci dokončíte, do dvou týdnů vám dorazí domluvených 240 kaček na začátek. Deal? Ne, tak jestli si myslíš, že tě jednou bude živý důchod, feel free. A tak ty volá já to nepotřebuju. Mně jednou bude živý důchod. Andrej mi to slíbil. To víš, že taky spořím.